2 a školy, druhá, nastupujte do osobního vlaku číslo 4966, integrované linky 3 ve směru Brno Židenice, Brno Lesná, Brno Královo, Brno Řečkovi D a v sektoru E. Dia Super City Zug Nummer 72 Smetana aus Wiener Neustadt auf den Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 3, fährt ein. Der Zug fährt weiter nach Pardubice hlavní nádraží und Praha hlavní nádraží.